Dobrý den, jmenuji se Jan Hejrovský a dovolte mi, abych vám představil podrobnosti a technické detaily krásného a klidného bytu v pražské Podbabě. Byt se nachází ve zděném domě, který byl postaven ve 40. letech 20. století. V domě je celkem 8 bytů. Sousedé se znají a dobře pečují o společné prostory. V celém domě byla před lety opravena fasáda a vyměněná okna. Nyní jsou v celém domě dřevěná okna s žaluziemi. Mají trojskla a velmi dobře těsní. V domě proběhla rekonstrukce rozvodů elektřiny, stoupaček a domovních rozvodů plynu. V suterénu domu jsou k dispozici zrekonstruované sklepy. Topí se dálkově. Dodavatelem je společnost Veolia. Teplou vodu v bytě obstarává elektrický boiler. Měsíční zálohy bytovému družstvu jsou 3800 Kč plus elektřina a plyn. V domě je zavedeno kabelové připojení od UPC. O dům se stará družstvo, které dbá i o úklid a čistotu společných prostor. Děkuji vám, že jste se mnou objevili podrobnosti a technické detaily tohoto krásného bytu v pražské Podbabě na Praze 6. Pokud se vám byt líbí a rádi byste si zde užívali klid a možnosti, které nabízí okolí, kontaktujte mne pro další dotazy či domluvení prohlídky. Těším se na vás. Jan Hejrovský a klidná Podbaba.cz.